Ej, bracho! Co je, kompadre? Sakra. Jsi v pořádku? Jo, jsem. Chci jenom dostat zaplaceno, abych mohl vypadnout. Zas nemáš prachy? Včera večer jsem asi utratil víc, než je zdrávo. Ale to nic. Dneska je vejplata. A jak se jmenuje? Jmenovala se Královna Diamantů, ale neukázala se. Hele, hej, mrkni na tamhleto. Jednou budu mít taky takový. Ty chceš odejít z přístavu a stát se řidičem? Já z přístavu odejdu, ale limuzínový řidič ze mě nebude. Jednoho dne budu velký, velký boháč. Tohle říkáš už o New Orleansu. Doufám, že se ti to vyplní. Bude se mi hodit těch 20 babek, co mi dlužíš. Jo, když jsme u těch peněz, dojdu si pro výplatu. Jo, mám to tamhle. Podívejte se na něj. Vyhoďte odsud. Hej, kam pak tak spěcháš? Chtěl bych mluvit se šéfem, má moji výplatu. No tak to musí počkat, teď odsud vypadni. Hej, co je s tebou? Vypadni, nebo ti urazím hlavou a budu si snírat kuželky. O, to by bolelo. Co se to sakra děje? Radši na to šlápneme. Taky si myslím. Pan Hall. Pan Landis, konečně se potkáváme. Dělá na mě velký dojem váš úspěch. Nabídněte si. Ne, děkuji. Brzy bude moje organizace nejmocnější v Ázii. A až se v 97. zbavíme Britů, půjdeme ještě dál. A je tu velká konkurence. Mexičani, Italové, Irové. Potřebujeme zbraně. Ty nejlepší. Vždyť máte ty nejlepší. Bohužel samotné zbraně nestačí. Je to jen prst na spoušti, který musí být oddaný. Vypadněte od něj. Velmi mocná zbraň.